Nazdar YouTubáci, tohleto video bude takovou nostalgickou vzpomínkou na jedno z mých nejranějších videí, ve kterém jsem rozebíral cívku ze stykače. Nicméně nebude to pouze nostalgická vzpomínka, bude tam přidaná hodnota něco navíc, tentokrát mám celý stykač, který dostal plný zásah, nevím od čeho, vypadá zajímavě, určitě už nebude použít. Co očekávám, že v tom najdu? Tak očekávám, že v tom najdu podobně jako v tom předchozím videu, určitě měděnou cívku a nějaký to železo. Navíc v tomhle stykači předpokládám, že najdu kontakty. Ty kontakty by podle kvality stykače mohly být z nějaké slitiny stříbra nebo minimálně postříbřené. To se podíváme blíže, jestli tam něco takového bude. Takže dáme se do toho. No, tady je cívka, to jsem nečekal, že to bude až zas takhle jednoduchý. Krása a paráda. Cívka. Železní jádro. Zbytečný plast. Pružina. Druhá část jádra. Tak, tohle nás asi nějak dvakrát nepřekvapuje. A já se dám do hledání těch kontaktů. To bude jako zajímavější, než jsem si myslel. Takže tady pod tím to vypadá na další měď. No, myslím, že k tomu přistupím daleko kreativnější metodou. Vezmu si to na zem, sorry. Tak, to bylo trošku mimo hru na zemi, ale mnohem, určitě mnohem bezpečnější, než si s tím mordovat. Tady dělat ty čudlíky. Pokud by to někde mělo být stříbrný, tak si myslím, že by to měly být ty čudlíky. Někdy to poměrně je. Na můj vkus je to ovšem moc vyleštěný. Je otázka, co by s tím udělala kyselina dusičná.
tohle ještě mimo kameru potom zachráním ty črouby, ty se mi líbí. Tohle vypadá buď to na poměděný, asi poměděná součástka. Opět tomu dáme kladivo léčbu. Takže zbytek už do rozeberu asi mimo záznam. Nemám to seru, do rozeberu to ještě teďka. Takže doufám, že vám nebude vadit, když zhodnocení dělám takhle se záběrem na detail, protože jednak se mi nechce přeštelovat kamera a jednak je to daleko lepší vidět to, co jsme přímo získali. Tak získali jsme cívku, co jsme čekali. Ta se dá jednoduše rozcvaknout a z toho bude
čistá měď. Pak je tady nějaký jádro. Otázka je, co jsou tyhle ty kontakty zač a z čeho jsou. Asi nejsem moc jist. Zajímavý jsou tyhle ty kontakty, které byly pod pérama. Jak jsem říkal, jsou relativně měkký a teoreticky by mohly být nějaký slitiny stříbra, alespoň z 30% stříbra. To bychom si museli ověřit testovacím roztokem na stříbro. Jednodušší bude to uskřípat to a hodit to potom do přečištění. Podobně vypadají tyhle ty kontakty, když zas tak měkký nejsou. No, zase tvrdost vypadá jinak. Ale co je pro mě otázkou, jsou tyhle kontakty. Tady trošku váhám. Na tyhle mosazy jsou nalepený nějaký zvláštní kontakty. Takže, ano, stykač stojí hromadu peněz. Ano, vyplatí se ho rozebírat pouze, když je odpálený, tak, jak jsem to viděl já. A ano, v moderní technice už za stolik stříbra není. Nicméně ve stykačích, v relátkách, v různých spínačích, vypínačích, prostě na těch kontaktech pod pérama to stříbro nebo minimálně slitina stříbra, hlavně u starších věcí, bývá. Takže si myslím, že se to vyplatí. Tak pokud se vám toto video líbilo, tak sdílejte, lajkujte, komentujte, ale hlavně se mějte super.